Pro vyjmutí hlavního kartáče můžete použít plochý šroubovák nebo minci. Vyšroubujte žlutý šroub a vyjměte malý kryt, který drží kartáč. Hlavní kartáč nejprve nadzvedněte a poté vyjměte směrem k okraji. Ložisko je zapouzdřeno v ochranném krytu a lze jednoduše sejmout. Pro čištění předního kolečka použijte přiložený čistící háček. Hlavní kartáč čistěte pravidelně. Zkontrolujte a odstraňte případné znečištění pod krytkou ložiska. Na druhé straně očistěte prostor kolem zapuštěného usazení. Namotané vlasy odstraňte pomocí čistícího háčku. Můžete použít i ostrý nůž, kterým vlasy přeříznete a poté snadněji odeberete. Na kartáč vložte ložisko. Tím je čištění kartáče dokončeno. Prostor uchycení kartáče vyčistěte háčkem. Kartáč vložte nazpět do vysavače a pro správné usazení s ním pootočte. Umístěte nazpět kryt a žlutý šroub. Ten zašroubujte pomocí mince nebo šroubováku.